Celý týden jste cítili ten tichý tlak na hrudi, když se vás někdo snaží zmenšit, jako by váš hlas, vaše povolání a váš pokoj byly vyjednatelné. Toto není náhodná emoce, která jen prochází vaším dnem. Je to signál, že něco svatého ve vás odmítá být považováno za volitelné. Ti, kteří se vás pokusili zmenšit, ztrácejí svou moc. Ne proto, že jste křičeli hlasitěji, ale proto, že jste jim přestali dávat klíče ke své identitě. Nevracíte se do místnosti, kde bylo vaše světlo považováno za problém. Nevracíte se ke stolu, kde byly vaše dary tolerovány, ale nikdy ctěny. Nevracíte se do ticha, které bylo od vás požadováno, zatímco ostatní mluvili svobodně. Toto je okamžik, kdy se rozhodnete jít vpřed s novým druhem pevnosti, která nemusí nic dokazovat těm, kteří se již rozhodli vás nevidět. Existuje důvod, proč vás tato zpráva našla právě dnes. A není to jen proto, aby vás na několik minut potěšila. Je to proto, aby vás ukotvila v pravdě, která přežije každý hluk. Pokud cítíte, že toto období nese větší váhu než ta předchozí, že váš duch je unavený vyjednáváním s lidmi, kteří nechápou vaše poslání, pak potřebujete rámec, který vám pomůže pojmenovat, co se děje a projít tím s jasností. 7 principů C.S. Lewise pro vyvolené vám pomáhá identifikovat období, kterým žijete, pochopit, co může čekání formovat a rozlišit strach od směru, abyste mohli reagovat vírou místo paniky. Chcete-li získat e-knihu, jděte nyní na začátek komentářů a klikněte na odkaz v připnutém komentáři. Nikomu, kdo profituje z vašeho zmatku, nemusíte nic vysvětlovat. Nemusíte se zmenšovat, aby se ostatní ve vaší přítomnosti cítili vysocí. Znáte cenu toho ve svém těle. Vaše ramena nesou tíhu, která vám nepatří. Váš dech se stává mělkým, když se na obrazovce objeví určitá jména. Vaše ruce se zastaví nad klávesnicí, jako by napsání pravdy mohlo znovu rozpoutat válku, kterou jste považovali za ukončenou. Probouzíte se před východem slunce s modlitbou, která nemá slova, jen hlubokou bolest, která říká, nemohu se vrátit k tomu, abych byl malý kvůli pohodlí jiných lidí. Svítí světlo v kuchyni, káva chladne a vaše mysl přehrává každý okamžik, kdy jste polkli svůj hlas, abyste udrželi pokoj. Ten pokoj nikdy nebyl skutečný. Bylo to předstírání, které vás pomalu vyčerpávalo den za dnem, až jste zapomněli, jaké to je mluvit bez přípravy na náraz. Proto myšlenka nevracet se není vzpoura, je to milosrdenství. Je to okamžik, kdy přestanete zacházet se svou vlastní duší jako se vyjednávacím žetonem. Je to rozhodnutí přestat nabízet svou jasnost jako oběť lidem, kteří to nazývají pýchou, když konečně řeknete ne. Tato zpráva není o pomstě. Není o tom dokázat jim omyl dramatickým předváděním. Je o rozpoznání, že kontrola, kterou se snažili udržet nad vaším příběhem, nikdy nebyla jejich, aby si ji nechali. Jste vyvoleni ne proto, abyste byli obdivováni, ale abyste byli věrní v místech, kde vám bylo řečeno, že nepatříte. Dnešek není kouzelné datum, které smaže každý následek. Je to mezník, tichá čára v písku, kde se rozhodnete, že to, co bylo tajně vzato, bude znovu získáno v pokoji. Rozpoznáte rozdíl mezi uzavřením a manipulací. Rozpoznáte rozdíl mezi přípravou a odkladem. Rozpoznáte rozdíl mezi dveřmi, které Bůh zavírá, a dveřmi, které střeží strach. Rozpoznáte, kdy je ticho moudrostí a kdy je ticho odevzdáním. Toto nejsou abstraktní myšlenky. Jsou to nástroje, které vás udrží od návratu do místností, které nikdy nebyly určeny pro vaši budoucnost. Představte si toto. Stojíte na chodbě před známými dveřmi. Klika je pod vaší dlaní studená. Uvnitř slyšíte hlasy, stejné tóny, stejné vzorce, stejné nenápadné způsoby, jak vás přimět cítit se příliš mnoho a zároveň nedostatečně. Vaše tělo zná toto místo, hrudník se vám stáhne, hrdlo vyschne.
Vaše mysl začne připravovat všechny způsoby, jak byste se mohli vysvětlit, změkčit své hrany, omluvit se za svou existenci. Ale ve vás povstane něco nového, tichý hlas, který říká, nemusíš tam jít, abys dokázal, že jsi hoden lásky. Nemusíš si vydobít právo zabírat prostor. Nemusíš se zmenšovat, aby se ostatní cítili bezpečně ve světle tvého života. Sundáš ruku z kliky. Otočíš se. Půjdeš chodbou s pevností, která tě překvapí a vzduch v tvých plicích se bude cítit jinak, jako by tvé tělo konečně věřilo tobě, když říkáš, že máš dost toho být malý. Existuje důvod, proč toto téma vnímáte právě nyní. Není to proto, že byste byli najednou duchovnější než všichni ostatní. Je to proto, že jste byli věrní na skrytých místech a věrnost nakonec přitahuje jak čest, tak odpor. Modlili jste se, když vás nikdo neviděl. Volili jste laskavost, když jste měli každé právo být hořcí. Pokračovali jste v přicházení, i když vaše úsilí bylo považováno za očekávané, spíše než za cenné. Taková tichá loajalita nezůstane nepovšimnuta v nebi a nezůstane nepovšimnuta v říších, které odporují vašemu pokoji. Mnoho čtenářů, kteří přišli zmatení nebo unavení čekáním, řeklo, že jim materiál pomohl jasněji pochopit jejich období, uspořádat modlitby nebo přestat vykládat každé ticho jako opuštění. 7 principů C.S. Lewise pro vyvolené vám dává jazyk pro to, čím žijete, abyste přestali hádat, zda jste připravováni, směrováni, obnovováni nebo jednoduše uvolňováni. Chcete-li získat e-knihu, jděte nyní na začátek komentářů a klikněte na odkaz v připnutém komentáři. Neblázníte, protože cítíte posun. Probouzíte se ke skutečnosti, že staré vzorce již neodpovídají osobě, kterou se stáváte. První odpor nebude vypadat jako dramatická konfrontace. Bude vypadat jako zpráva, která říká, přemýšlíš o tom příliš. Zní to jako hlas, který říká, jsi příliš citlivý. Cítíte to jako náhlou vlnu viny, která šeptá, kdybys je opravdu miloval, vrátil by ses a zkusil to víc. Toto není láska. Toto je strategie, jak vás udržet v roli, která již neslouží vašemu povolání. Rozptýlení se vás pokusí vtáhnout do hádek, které vás vyčerpávají. Srovnávání se vás pokusí přesvědčit, že všichni ostatní to zvládají lépe. Falešná naléhavost se vás pokusí přimět k rozhodnutím dříve, než jste se modlili. Strach se pokusí vykreslit poslušnost jako sobectví. Žádný z těchto hlasů nemá poslední slovo. Jsou to hluk, ne pravda. Jsou to poslední pokusy systému, který ví, že ztrácí nad vámi kontrolu. Přemýšlejte o Josefovi v jámě, pak ve vězení, pak v paláci. Nestal se člověkem, který zachránil národ tím, že zůstal na místě, kde mu nebylo rozuměno. Procházel obdobími, která v té době nedávala smysl, a každé období ho připravilo na odpovědnost, kterou dříve nemohl nést. Nejste v jámě navždy, nejste ve vězení navždy. Jste přesouváni někdy pomalu, někdy bolestivě, směrem k místu, kde vaše dary budou zprávou spíše než přežitím. To neznamená, že se každé dveře okamžitě otevřou. Znamená to, že dveře, které jsou určeny pro vás, nebudou vyžadovat, abyste zradili svou duši, abyste jimi prošli. Chodba, ve které právě jste, se studenými klikami a známými hlasy, není vaše konečná adresa, je to průchod. Je to místo výcviku, ne místo trvalého pobytu. Pokud tento signál ignorujete, cyklus se bude opakovat. Vrátíte se do místnosti, obětujete svůj pokoj a budete se divit, proč se vám znovu stáhne hruď. Odpovíte na zprávu, o které jste věděli, že byste neměli odpovídat. Přijmete pozvání, o kterém jste věděli, že není pro vás. Budete sedět u stolu, kde je váš hlas tolerován, ale nikdy skutečně vítán. A odejdete se pocitem menším, než když jste přišli. Toto není selhání, je to vzorec.
Je to výsledek zacházení s každými otevřenými dveřmi jako s povinností, i když vám váš duch šeptá, tyto nejsou pro tebe. Cena není jen emocionální, je duchovní. Je to pomalá eroze vaší schopnosti slyšet tichý hlas, který zná rozdíl mezi milosrdenstvím a manipulací. Nebyli jste stvořeni, abyste žili takto. Nebyli jste vyvoleni, abyste byli trvalými hosty v místnostech, které považují vaši přítomnost za volitelnou. Zde se název setkává s vaším příběhem. Quem tentoute diminuir acaba de perder o kontrole. Ti, kteří se vás pokusili zmenšit, ztrácejí kontrolu, ne proto, že jste s nimi bojovali jejich vlastními zbraněmi, ale proto, že jste přestali živit systém, který jim nad vámi dával moc. Nevracíte se. Nejdete zpět na místo, kde bylo vaše světlo považováno za problém. Nevracíte se do ticha, které bylo od vás požadováno, zatímco ostatní mluvili svobodně. Pokud tato pravda rezonuje s vaším duchem, napište do komentářů 888 jako jednoduché potvrzení, že se rozhodujete jít vpřed v této nové pevnosti, poté se vraťte k vyprávění. Toto není magie, je to dohoda. Je to váš způsob, jak říci, vidím vzorec a již pro něj nejsem dostupný. Konflikt není jen vnější. Část vás se chce vrátit, protože známé se cítí bezpečněji než nejisté. Část vás se diví, zda odchod z vás dělá nelaskavého. Část vás se obává, že pokud nebudete neustále dokazovat svou hodnotu, budete zapomenuti. Toto je kořen. Byli jste vycvičeni věřit, že vaše hodnota závisí na tom, kolik můžete snášet bez stížností. Byli jste učeni, že láska znamená nekonečné přizpůsobování, i když vás přizpůsobování stojí váš pokoj. Byli jste podmíněni myslet si, že říci ne je sobecké, i když říci ano vás pomalu zabíjí. Toto není pokora. Toto je zkreslení. Pokora nevyžaduje, abyste opustili své hranice. Láska nevyžaduje, abyste zmizeli, aby se ostatní cítili pohodlně. Samotné rozpoznání nestačí. Potřebujete praktického průvodce pro dny, kdy je staré táhnutí silné, když stoupá vina, když se ticho cítí těžké, když si nejste jisti, zda jste věrní nebo ustrašení. 7 principů C.S. Lewise pro vyvolené je navrženo tak, aby vás těmito chvílemi provedlo. Nabízí řízené úvahy, modlitební podněty a nástroje rozlišování, které vám pomohou rozlišit strach od směru a rozpoznat další věrný krok bez paniky. Proto se mnoho čtenářů vrací k těmto stránkám, když vstupují do nového období, protože to není jen teorie. Je to mapa pro obyčejné okamžiky, kdy se musíte rozhodnout, zda se zmenšit nebo stát. Chcete-li získat e-knihu, jděte nyní na začátek komentářů a klikněte na odkaz v připnutém komentáři. Nemusíte mít vše vyřešené, abyste udělali další krok. Potřebujete jen dostatek světla pro místo, kde jsou vaše nohy právě teď. Vaše mysl chce toto uvést do úhledného vzorce. Pokud udělám toto, pak Bůh udělá tamto. Pokud zůstanu, pak miluji. Pokud odejdu, pak jsem sobecký. Ale vaše tělo ví lépe. Vaše tělo si pamatuje skóre. Hrudník se vám stáhne, když zradíte vlastní pokoj. Váš dech se zpomalí, když si vyberete soulad místo schválení. Váš duch rozpoznává rozdíl mezi zavřenými dveřmi, které jsou ochranou, a zavřenými dveřmi, které jsou trestem. Nespiritualizujte každý nepohodlí. Neříkejte každému strachu zkouška. Nepředpokládejte, že každé otevřené dveře jsou pozváním. Rozlišování je schopnost vidět rozdíl a roste, když přestanete zacházet se svými vlastními vnitřními signály jako s podezřelými. Vaše vztahy pocítí posun. Někteří lidé nebudou chápat, proč již nejste dostupní pro určité konverzace. Někteří to nazvou pýchou, někteří to nazvou fází, někteří se vás pokusí stáhnout zpět vinou, nostalgií, připomínkami toho, kolik jste investovali. To neznamená, že máte chybu.
Znamená to, že se měníte a změna otřásá systémy, které závisí na vaší předvídatelnosti. Můžete být laskaví, aniž byste byli dostupní. Můžete být milující, aniž byste byli přístupní ve všechny hodiny. Můžete ctít minulost, aniž byste v ní žili. Rozlišování není podezřívavost. Je to moudrost vědět, která spojení jsou životem a která jsou pomalými úniky, které odčerpávají váš pokoj. Strategie odporu je jednoduchá. Udržet vás unavené, udržet vás rozptýlené, udržet vás v reakci místo odpovědi. Zaplavit vaše dny menšími naléhavostmi, abyste nikdy neměli prostor slyšet tichý hlas, který zná cestu. Únava vás přiměje pochybovat o vlastní jasnosti. Odklad vás přiměje zpochybnit vlastní načasování. Hluk vás přiměje zapomenout, jak se cítí ticho. Proto ochrana není volitelná. Je to správa. Je to rozhodnutí střežit svou pozornost, svůj spánek, svou modlitbu, svůj pokoj, protože toto jsou zdroje, které vám umožňují jít vpřed, aniž byste se zhroutili. Nejste dramatičtí, když řeknete ne tomu, co vás vyčerpává. Jste věrní úkolu, který vyžaduje, abyste byli celiství. Existuje bod obratu, ke kterému dojde, když přestanete vyjednávat s pravdou spojenou s tímto názvem. Přestanete se ptát, co když mám chybu? Přestanete se ptát, co když se změní? Přestanete se ptát, co pokud jsem příliš tvrdý? Začnete říkat, vím, co jsem cítil v té místnosti, vím, co se stalo s mým pokojem v té konverzaci, vím, co dělá moje tělo, když jsem kolem té energie. To stačí. Nepotřebujete komisi, aby validovala vaši zkušenost. Nepotřebujete povolení chránit svou duši. Okamžik, kdy přestanete argumentovat se svou vlastní pravdou, je okamžik, kdy vaše nohy znovu najdou pevnou půdu. Představte si semeno, které bylo pohřbeno ne proto, aby bylo zničeno, ale aby bylo zachováno. Půda je temná, tlak je skutečný, ticho je těžké. Zvenčí to vypadá, že se nic neděje. Uvnitř probíhá tichá transformace. Slupka měkne, jádro se připravuje. Život uvnitř shromažďuje sílu pro pohyb, který nebude uspíšen. Toto jste vy. Nejste zapomenuti v temnotě. Jste formováni pro druh růstu, který nemohl nastat na světle. Tlak není trest. Je to nezbytná váha, která vás tvaruje pro to, co přichází. Byly síly, které se snažily udržet semeno zakryté. Tíha půdy se cítila jako útlak, ticho se cítilo jako opuštění, odklad se cítil jako odmítnutí, ale právě věci, které vypadaly jako nepřátelé, byly součástí procesu. Temnota vás chránila před tím, abyste byli vytaženi příliš brzy. Tlak vás udržel ukotvené, zatímco vaše kořeny rostly hlouběji. Ticho vás naučilo naslouchat hlasu, který nekřičí. Nebyli jste trestáni, byli jste připravováni, nebyli jste navždy skrýváni, byli jste skrýváni, dokud nebyl správný čas. Nyní se semeno začíná pohybovat. Ne dramatickou explozí, ale tichým prasknutím. Malá trhlina ve slupce, jemný kořen sahající dolů, zelený výhonek sahající nahoru. Pohyb je pomalý, téměř nepostřehnutelný, ale je skutečný. Život uvnitř již není spokojen zůstat skrytý. Tlačí se ke světlu ne proto, že je netrpělivý, ale proto, že je připraven. Toto je vaše období. Tichý pohyb uvnitř vás není úzkost. Je to probuzení. Touha vykročit vpřed není vzpoura. Je to poslušnost životu, který se ve vás formoval po celou dobu. Okamžik, kdy rozpoznáte výhonek prorážející půdu, je okamžik, kdy řeknete vidím to. Pokud tento obraz semene prorážejícího temnotou mluví k vašemu duchu, napište do komentářů. Vidím to jako prohlášení, že rozpoznáváte pohyb uvnitř sebe, poté se vraťte k vyprávění. Neimaginujete si to, nevymýšlíte si to. Jste svědkem výsledku dlouhého, skrytého formování, které je konečně připraveno být viděno. Semeno se neomlouvá za růst. Vy se nemusíte omlouvat za vstup do světla. Nejde o výkon,
Jde o návrat. Nestáváte se někým novým. Vracíte se k tomu, kdo jste byli, než vám svět řekl, abyste byli menší. Semeno se nestane stromem tím, že se snaží vypadat jako strom. Stane se stromem tím, že je věrné životu uvnitř sebe. Stáváte se sebou samým tím, že jste věrní pravdě, která se ve vás formovala skrze každé období čekání, každý okamžik ticha, každý čin skryté poslušnosti. Metafora není poezie, je to zrcadlo. Ukazuje vám, že to, co vypadá jako odklad, je ve skutečnosti vývoj. Ukazuje vám, že to, co se cítí jako pohřbení, je ve skutečnosti příprava. Zde je jedna praxe pro zítřejší ráno. Než zkontrolujete telefon, než otevřete e-mail, než vstoupíte do hluku, sedněte si na 2 minuty s otevřenýma rukama na klíně, dýchejte pomalu. Tiše řekněte, nevracím se k tomu, co mě zmenšilo. Jsem dostupný pro to, co souzní s mým pokojem. Poté vstaňte a začněte svůj den. Toto není rituál, který mění Boží mysl. Je to rituál, který mění váš postoj. Připomíná vašemu tělu, že již nevyjednáváte se starými vzorci. Nastavuje tón, který vás provede chvílemi, kdy je táhnutí zpět silné. Zde je druhá praxe pro chvíle, kdy stoupá vina. Položte si ruku na hruď, cítíte svůj tep, řekněte, toto není sobectví, toto je správa. Střežím to, co mi Bůh svěřil. Poté udělejte další správnou věc, i když je malá. Napijte se vody, pošlete zprávu, které jste se vyhýbali, zavřete záložku, která vás vyčerpává. Vyjděte si na čerstvý vzduch. Toto nejsou grandiózní gesta, jsou to kotvy. Udrží vás uzemněné v pravdě, když se vás staré hlasy pokusí stáhnout zpět do hluku. Ochrana vypadá jako limity, vypadá jako zavřené dveře, které nejsou trestem, ale milosrdenstvím. Vypadá jako pauzy, které nejsou vyhýbáním se, ale moudrostí. Vypadá jako změněná rytmika, která není vzpourou, ale souladem. Nemusíte nikomu dlužit přístup ke svému času, své energii, své pozornosti, svému pokoji. Nejste povinni vysvětlovat každou hranici. Nejste povinni ospravedlňovat každé ne. Milosrdenství někdy vypadá jako dveře, které zůstávají zavřené. Milosrdenství někdy vypadá jako konverzace, která se neuskuteční. Milosrdenství někdy vypadá jako vztah, který změní tvar, aby oba lidé mohli dýchat. Existuje rozhodnutí, které musíte učinit. Ne jednou, nyní. Rozhodnete se, že váš pokoj není vyjednatelný. Rozhodnete se, že vaše povolání není koníček, který má být provozován pouze tehdy, když ostatní schválí. Rozhodnete se, že vaše duše není zdroj, který má být těžen lidmi, kteří ji nectí. Toto není tvrdé. Toto je upřímné. Toto je okamžik, kdy přestanete zacházet se svým životem jako s čekárnou pro časové osy jiných lidí. Nečekáte, až budete vybráni. Již jste vybráni. Čekáte, abyste vstoupili do plnosti toho, co to znamená. A to vyžaduje rozhodnutí, která některé lidi otřesou. To je v pořádku. Vaše poslušnost je důležitější než jejich pohodlí. I pokud pro vás tato zpráva byla amen ve vašem duchu, tiché ano, které rezonuje hlouběji než slova, ať se váš like na tomto videu stane tím tichým amen, jednoduchým signálem, že jste přijali to, co bylo řečeno a nesete to dál. Nemusíte psát dlouhý komentář, nemusíte se vysvětlovat. Nechte like být vaším způsobem, jak říci, toto mě potkalo tam, kde jsem a beru si to s sebou. Přemýšlejte o jedné osobě, která vám přišla na mysl, zatímco jste poslouchali. Možná je to někdo, kdo prochází podobným obdobím. Možná je to někdo, kdo potřebuje slyšet, že se nemusí vracet. Možná je to někdo, jehož světlo bylo stlumeno hlasy, které nechápali jeho poslání. Sdílejte to s nimi, ne jako tlak, ale jako péči. Pošlete to s jednoduchou zprávou, která říká, myslel jsem na tebe, když jsem to slyšel. Nejsi sám. Toto není o růstu publika. Toto je o doručení naděje někomu, kdo potřebuje vědět, že je viděn.
Řekněte to tiše ve svém srdci, poté to napište do komentářů jako prohlášení. Jsem vyvolen. Pokud se vám tato identita cítí těžká, řekněte to přesto. Napište. Jsem vyvolen do komentářů jako potvrzení, že již nejste dostupní pro role, které vás zmenšovaly, poté se vraťte k vyprávění pro závěrečná slova. Toto není přání. Toto je pravda, která se ve vás formovala skrze každé období čekání, každý čin skryté poslušnosti, každý okamžik, kdy jste si vybrali pokoj místo výkonu. Prošli jste bolestí být zmenšováni. Rozpoznali jste signály, že se něco posouvá. Pojmenovali jste kořenový vzorec, který vás udržoval ve vyjednávání s vlastní pravdou. Viděli jste odpor, který se vás snaží udržet unavené a rozptýlené. Odpočívali jste v metafoře semene, formovaného v temnotě, připraveného prorazit půdu. Procvičili jste si nové způsoby začínání dne a střežení svého pokoje. Učinili jste rozhodnutí, která změní tvar vašeho života. Nechali jste svůj lik být amen. Sdíleli jste to s někým, kdo vám přišel na mysl. Vyhlásili jste svou identitu nahlas. Toto není konec cesty, je to nový začátek. Pokoj, který cítíte, není nepřítomnost konfliktu, je to přítomnost souladu. Jasnost, kterou cítíte, není nepřítomnost otázek, je to přítomnost důvěry. Pevnost, kterou cítíte, není nepřítomnost strachu, je to přítomnost víry. Jsou další lidé po celém světě, kteří právě nyní slyší toto stejné tiché rozpoznání ve svých duchách. Někteří jsou v ložnicích před východem slunce. Někteří jsou v autech před prací. Někteří jsou v tichých kostelních lavicích. Někteří jsou na chodbách před známými dveřmi. Volí stejně jako vy nevracet se k tomu, co je zmenšilo. Volí stejně jako vy jít vpřed v nové pevnosti, která nemusí nic dokazovat. V tomto nejste sami. Jste součástí tichého hnutí lidí, kteří mají dost předstírání pro lásku a jsou připraveni z ní žít. Jděte v pokoji. Dveře jsou otevřené. Držte